Hello, my name is Richard. I work as a press test officer for Scania. Now I'm here and showing up the new P280 CNG distribution truck. I'm going around in Europe showing up this truck for journalists in each country. I started in Poland and now I'm here. Usually when I'm out driving for Scania, we have the long haulage trucks. But now I'm out with this distribution truck. The weight is 17,500 tons, so it's a little bit easier to handle around the city. I cannot go in the city center, but almost everywhere I can go. And the feeling of the truck when I'm out driving is that it's, compared to diesel, it's a little bit quiet in the cabin, but otherwise it behaves just like the diesel engine does, the 280. So it's an easy truck to drive. Společnost Scania patří v oblasti technologií k absolutní špičce na trhu a v oblasti nákladních vozidel a nákladní dopravy. Společnost Scania vyvíjí a vyrábí produkty, které se snaží být pro zákazníka co nejekonomičtější, zároveň si udrží vysokou kvalitu a v neposlední řadě se snažíme o to, aby měl provoz i výroba vozidla co nejmenší dopad na životní prostředí. Dopady provozu vozidel na životní prostředí můžeme eliminovat v podstatě třemi způsoby. Snižováním spotřeby, a tedy snižováním produkcí emisí, dále potom nabídkou alternativních paliv, které produkují obecně méně emisí, a snižování objemu přepravy. Společnost Scania se svými motory Euro 6 na alternativní paliva má nejenom největší nabídku těchto motorů ve své historii, ale zároveň je to nejširší nabídka na trhu. Na českém trhu je jednoznačně nejrozšířenější alternativní palivo bionafta. Scania nabízí širokou škálu motorů na bionaftu až po motorizaci 520 koňských sil. Další palivo, které na našich silnicích zatím není rozšířené, ale dá se očekávat, že v budoucnosti přijde, je etanol. Scania dodává motor Euro 6 na etanol, který je velmi populární hlavně v severských zemích. Scania nabízí dále hybridní vozidla, speciálně autobusů, ale nesmíme zapomenout v prvé řadě na plynná paliva, u kterých předpokládáme velkou budoucnost. Plynové motory Scania pracují na všechny druhy plynů, které jsou v tuto chvíli na trhu dostupné. To znamená CNG i LNG. Zároveň pracují i na oba druhy bioplynů, CBG a LBG. Základním rozdílem jednotlivých plynných paliv, které ovlivňuje rozhodnutí zákazníka, které vybere, je jejich skupenství. Zatímco CNG je vztlačený zemní plyn, umožňující dojezd řekněme 300-400 km, tak LNG je plyn podchlazený, který umožňuje na nádrže na vozidle dojezd až 800-900 km. Dnes vám chceme představit nové vozidlo Scania s plynovým motorem 280 koňských sil. Je to distribuční vozidlo, celé na vzduchu, určené pro rozvážku, ideálně v příměstských oblastech. Vozidlo, když se na něj podíváte, je na první pohled zcela identické s normálním naftovým vozidlem. Jediné, co se na rámu liší, jsou tyto nádrže, kdy vozidlo je vybaveno 8,82 litrovými nádržemi na plyn. Společnost Scania v tuto chvíli nabízí dva modely, dva motory na plyn. Silnější 340 koňských sil a slabší, na který se díváme, 280 koňských sil. Oba motory jsou na platformě řadového pětiválce, v podstatě shodného s platformou dieselového motoru, ale u těchto motorů je aplikován tzv. Otův cyklus. Motor zachovává modulární systém, tak jak jsme na něj zvyklí u ostatních vozidel, a liší se nám v podstatě jenom tady v horní části, kdy do hlav válců jsou aplikovány zapalovací svíčky a speciální střikovací systém. Plynový motor je vybaven třícestým katalyzátorem s lambda sondou, tak jak ho známe z osobních automobilů. We'll be right back.
now I'm out cruising with a distribution truck CNG from Scania, who has an Allison gearbox and of course an Allison retarder. As you can hear, I think in the background the sound of the engine is very good in this CNG. It's not so noisy as a diesel truck, and it handles just as well as a diesel truck. You cannot feel the difference. I'm using the retarder to slow down, and it's marvelous. I like it. It's exactly the same cockpit as in a normal truck, so you feel at home in a Scania. Tato Scania P280 je ideální auto pro rozvážku do měst a pro komunální aplikace. Je to ekologické a ekonomické vozidlo.